Zrče Festival, den druhý. Dneska nás čeká Edict Boat, večer jdeme do klubu, koncerty, mejdany, všechno tohle, co znáte. Dneska jsem si trošku přivstal, protože točíme jubilejní 10. díl unikátního pořadu Rapové rébusy. Dorazej dva special hosti. Určitě bude na co koukat, pokud sledujete náš Instagram, už víte, kdo dorazí. Pokud ho nesledujete, mám vzkaz pro všechny, co nesledují náš Instagram. Jste vy vůbec normální? Lidé se vás bojí. Hej, nechte toho. Začněte sledovat náš Instagram. Brzo budeme mít 100k a my vám to děkujeme. Pojďte si užít ten s námi. Ain't no label on me, y'all can never hold me. Came from nothing, homie, I don't live for money, huh. I was down and hungry, that looked at me funny, huh. Yo, now I'm going dummy, don't act like you know me. Running to the top of the game, everybody rushing but the drive in the same. I would never sell, I'll get myself for the fame. Labels trying to play us with a mile in the shame. They just wanna hit me all my life, huh. I don't want you wasting all my time. I'm just tryna show them how to grind. What I don't wanna do is tip my shine. When I pull up, I drop top, huh. I'm tryna pop, huh. Going up non-stop, huh. Baby, won't stop, stop. Play with the sticks, yeah. Die in the street. Cook up that bro with the team. They got a feast, yeah. I made the beat, but bang. I couldn't choose the grain. I had to make my lane. How many? How many? Give me my money. Give me my money, need it. Give me my money. Give me my money, need it. Give me my money. Give me my money. Nobody, proč máš na sobě dlouhý kalhoty, je to boat party? Já jsem sem přijel tak před 2 hodinama, sednul jsem si na terasu a byla mi zima, protože tady byla tma a zima. Ale já mám i plavky na převlečení, já se přivlíknu. Máš pod tím? Já chci rád nahatej stejně ve finále. Tak. Chceš? Nebo jako asi ne, úplně to bylo. Máš rád ty poprasky teďka? Jak se těšíš na tohle party? Těším se moc, vypadá to super, máme pěknou loď a uvidíme, jaký to bude, ale vypadá to super. V čem tě okouzlilo to hrát na lodi? No, protože jakoby v Praze, když hraješ na lodi, tak nejezdíš po moři, ale jezdíš po Praze, po Vltavě teda, pardon. Hezčí výhled, vidíš třeba, koukneš se, vidíš horizonty Homera, horizonty město, to se ti v Praze jen tak nestane, víš. Horizont pak dlouho Homer. A je něco, co miluješ přímo jako na Chorvatsku, že ty jsi hodně jako cestoval vždycky a tak, tak jestli má Chorvatsko něco specifického, co máš prostě ty rád? Tyjo, přemýšlím, ale vlastně hrozně hezkou vodu, hrozně hezký moře, když si půjčíš v Chorvatsku loď a jezdíš lodí, tak vidíš několik různých barev, je to prostě hezčí než v Řecku nebo tak, takže to určitě doporučuji a je hrozně hezký, jak je to jezero takový, že to je jaký klidný, to je hrozně, to se mi líbí. Si musím souhlasit, kdyby jsme se na tuhle otázku zeptali Homera, tak ten ti řekne, že nejlepší na Chorvatsku je, že tu dělají řízky a potom, že tady máš spojení moře a jehličnatých stromů. To pak řekl. To řekl. Počkej. To řekl, fakt to řekl. 10 sekund předtím. Otázka, se teďka vrátil z Varů, kde všichni víme, udělal jsi nějaký content pro Esquire a vlastně pak si vydal nějaký omluvný post, tak co vlastně byl vůbec ten důvod toho, proč se za to omluvil? Ten content byl myšlený dobrým úmyslem, byl myšlený dobře, ale ta věc má jako spoustu levelů, které jsou problematický, je tam problematický nějaký komerční jako subsdělení, který u toho příspěvku bylo a tak dále a tak dále. To znamená, že docházelo k různým dezinformacím, které mě mrzely a chtěl jsem to uvíct na pravou míru a trochu vysvětlit, že to, co zatím bylo, bylo myšleno jako s dobrým úmyslem, to, co se z toho stalo, bylo i mojí neuvážností a mojí chybou přistupovat k nějakému takhle citlivému tématu při taký příležitosti. Nebylo to dobrý rozhodnutí, tak jsem to prostě chtěl k tomu něco říct. Výborně. Tak jo, děkujeme ti za rozhovor a hrozně se těšíme na tvoji show. Děkuju. Zamávej. Všem vám moc děkuju. Díky, tak se mějte, užijte si to. Čau. Díky moc. Máme tady Veny, kterou jsme dlouho na našem kanálu nevěděli, ale jsme rádi, že jsi tady s náma. Jaká byla cesta, jak jsi to užila, jak se těšíš? Cesta byla v pohodě, ale mi strašně blbě tady na té lodi, kámo, fakt mi tady zle. Doufám, že to bude lepší, mám zase technické problémy, jako už asi po každý to bylo, když někam jedu. Takže všechno vypadá náramně, ale doufám, že to bude lepší, než to vypadá teď. Okay. A jak jste jeli? Jeli jsme autem, Red Bull nám počal auto. Vlastně jeli jsme s Matějem Kretíkem a s Jiřem, který řídili, takže jsme jeli třeba nějakých 13 hodin. Prospali jsme to, jeli jsme v noci, takže to byla taková pohodová cesta. Uvidíme, jak to bude zpátky, no. Okay, letos je to pro tebe první ročník, na kterým hraješ, nebo i celkově, jako na kterým jsi?
No, oboje. Já jsem tady nebyla loni, ani jsem tady nehrála, to je to poprvé. Hrajeme tady na lodi, nehraju na hlavní stage a hrajeme dneska a hrajeme v úterý, tak uvidíme, jaký to bude, no. Nice. A máš rady nějaký playlist, nebo budeš improvizovat, jak to máš? Asi to jako rozbijem, no. Asi budem hrát nějaký tvrdý. A podle čeho jsi přesně jako vybírala, nebo máš nějaký styl, který dneska budeš hrát? Jak já poslední dobou hraju hlavně gebr, trance prostě a takový fakt tvrdý věci, které jako vycházejí i z post clubu a z takových žánrů, takže nějakou tvrdou elektroniku jako hraju vždycky, no naštěstí my jako Edik máme ne privilegium, ale spíš jsme takový už, že si hrajeme trošku co chcem, i když jakoby hrajeme pro lidi a ty lidi to baví, takže to je hlavní. OK, těšíme se a poslední otázka, na co nejvíce těšíš na tomhle festivalu, jestli tady budeš zůstávat i díl, než jenom... Těším se momentálně nejvíc na to, až si dám vodu studenou. OK, jestli chceš, tak si můžeš napít. Bomba! Děkuju. Tak jo, díky moc, držíme palce. Tak čau Kevu, jaká byla cesta? Ahoj Mrík, hele super, zvládli jsme to za míně 16 hodin oproti loňsku, takže bomba. Počkej, minulý rok chceš si o 16 hodin víc? Ne, že jsme 16 hodin místo 10. OK, slušné. A čo, jak si to zatím užíváš? Hele, je to tady krásný produkce, zmáknutá, hele, manene, všechno vybaví. Vychvál to, je to zapadné. Maká to skvěle, jakože těším se tady na tu loď hlavně. Trošku se bojíme, ale připravili jsme si jáveny i tedy docela solidní selekcí. Co se bojíš? Kámo, nevím, budeme stačit, budeme dostateční pro ten crowd tady. Kámo, budete. Jasně, že budem, to byl prank, more. Ne, těšíme se, doufám, že to užijete s náma. Yes, taky doufám, že to užijeme. Ale nemáme dost drog, že vraj. Já i tak. Máš něco? Balíme to! Počkej. A jak jsi si připravoval playlist na dnes? Hráš jako, máš něco úplně ready, alebo si tam... Hele, já jsem navštívil své takový období, který jsem nikdy neměl, a to je hardstyle, gebr a takový jako prasárničky a řekl jsem si, že to ujebu, úplně do prdele. Co se ti páči na Chorvatsku? Je to blízko. Dobré, to je velmi dobrý. Takhle, cením jejich styl pro hustling, jakože ty vole, zkoušej to na každém rohu. Všechno, kámo. Všechno. Od výběru bankomatu, kámo, po koupi, vole, brečka. Nevím, proč bych si kupoval brečko, že jo, ale... Sebelečkové ještě. No, přesně, to jsem chtěl původně říct, že jo, sebelečkový brečko. Takže, jakoby, mějte se na pozoru, hele, jsou hladoví. Jsou fakt hladoví. Ale mají nás rádi. Teda, prej. To byly slovy Kevu a děkujeme, těšíme se na set. Dobrý. Mám vedle sebe Rosťo. Jak jsi užil dnešní koncert? Krásně. Jakoby... Jak to, že máš berle? Protože mám plastiku kolené, ale to mě nezastaví. Už být si sem vládl, zvládnu tohle. Je to krásný tady. Krásný lidi, krásná muzika. RM. Za kým jsi přišel? Za váma. Myslím za jako váma. Na koncert. Cože? Na koncert myslím. Dneska? No. Za váma. Dneska na Pilsího, nejvíc. Na Jakuba, no, nobody listen. Tak, ten teď hraje, tak co tady zdržuješ? Drink si dávám. Jo, OK. Akože všeobecně takhle na festival, zabavit se. A tak, no. Ale teda Pilsí byl velmi dobrý. Kvůli Japeu. A konkrétně kvůli jakýmu, nebo na koho se nejvíc těšíš? Na DMSku. Tak? Zajtra se těším asi na Spirita, na DMSku, ale teraz jsem si pozerala Pilsího. Pavel Pilsí? Ano, mala jsem dobré město. Těšila jsem se na Addict Loď, na tý jsme byli dneska, ještě asi půjdeme v úterý. A těším se na Iza. A teďka byl Gleb, ten byl super, Separ bude, Pilsí, takže bomba. 100% na Gleba. Ten už byl, jak jsi to užil? Parádně, úplně, nedokážu to ani popsat. Bordel jako prase. Já kvůli Glebovi hlavně, nebo Maneného. Jo, na Maneného nebo Šína. Na vzpomínky. Jako slyšel jsem Gleba, takže já volím kvůli Gleba. A hlavně Izo. Jo, to bylo. A co ty? Byl jsi Izo. Přišla jsi na rap nebo na DJ? Na co jsi přišla? Přišla jsem na rap, víceméně s kamarádmi. Takže hlavně hej, na rap. Tak na půl asi. Takže na oboje. Spíš kvůli rapu. Českým raperem a slovenským. Co byste mu vzkázali, Pilsímu, konkrétně ty, kdyby tady teďka byl? Já mám ráda jeho tvorbu. Nobody mu by vzkázala co? Že ho miluju. Jo, miluješ? Mám ti ho přivíst? Ne, no.
Co bys jim vzkázal, kdyby tady všichni tři stáli? Pojďme pít, kurva. OK, to by se ti možná i mohlo splnit, já si myslím, že oni pijou rádi. Tady teďka stál Spirit nebo koukal na video, co bys mu vzkázala? Že mu děkujem za skvělou hudbu, která mi vlastně pomohla. Asi tak. Hezky, hezky, to bylo od srdce, to se mi líbí. Děkuju moc. Až se bude Izo koukat na video, co bys mu vzkázala? Kouká se. Jelikož jsem měla tu možnost tě nalíčit, tak ti chci říct, že máš velmi jemnou pleť. Co bys mu chtěl vzkázat? Glebe, miluju tě a doufám, že přijedeš co nejdřív do Zlína, aby na tebe mohl zase jít. Hezky, to bylo od srdce. Yes. Dobrý. Flete. Že byl úžasný, bomba úplně. Mega show. Jo, mega party a úplně energie. Já jsem se tady přijel zakalit, kámo, slyšel jsem Gleba, slyšel jsem Pambi Dab, tamu, takže prostě nevím, co říct dál. Co bys nám vzkázal, kdybys nás tady potkal? Že jste skvělí kluci, děláte to dobře, pro nás, pro fanoušky, pro ty skalní. Proto to je to hlavní, to je to hlavní. Ať se ti zahojí koleno brzo. Díky, díky. Děkuji. Mějte se. Máme tady vedle sebe Gleba, já tě zdravím. Rovnou se tě zeptám, jak se dneska cítíš před show? Kamoš, cítím se velmi dobře, díky, že se pýtaš, lebo jsme v takom strašně pracovnom mude a teraz konečně se necítím v práci a je to velmi příjemné. Já jsem koukal, že byste byli na pohodě, takže jeli jste sem autem, nebo jak jsi se sem dostal? Lietadlo. OK. A užíváš si Chorvatsko, líbí se ti tady? Hej, mám rád Chorvatsko a hovorím, že sa mi páči, že konečne sa necítim v úplne 100% pracovnom múde, ale konečne som si troška vydýchol, lebo je to dosť náročné, čo sa nám v poslednej dobe deje, ne že by som sa sťažoval, nie som žiadna malá pičacina, ale hej, je to tu veľmi príjemné. A zostávate tady aj po zbytek dní, nebo zítra razíte domů? Ostaneme. Okay. Nedávno sa vydal album Big Up, a jaký máš feedback od lidí? Perfektný, záleží na tom, že či sa sústredíš na ľudí, ktorí majú dobrý feedback, alebo sa sústredíš na ľudí, ktorí... Tak ako o tom, že niekto chce starého Gleba a tak ďalej, o tom sa nemusíme baviť, to tam samozrejme je, to je klišé vec, o ktorej je strašná nuda sa baviť. Takže aj takí sú určite. Je to úspešný album, môžem povedať, že je to úspešný album, pol roka som makal jak dement. Dal som do toho srdiečko a všetko, takže všetko sa to pekne vráca naspäť. Nám sa dostalo nejaký ako videjka a takhle, co ten cirkus v Bratislave? A bojím sa o tom hovoriť, lebo ešte to není úplne, že není za tým bodka, ale je to, hej, no, je to cirkus, aj v telke bol cirkus. Koľko zdalo by sa o tom strašne veľa baviť, no proste nebola to len taká akcia, no. Říkáš, že jedna z nejlepších shows a víš nějak cca kolik tam bylo lidí? Vůbec, nevím to, vůbec to nevím odhadnout. Dvojka, alebo nevím, fakt nevím. A co se týče tohohle léta, tak máš nějaký letní hit, nějaký banger, který si jedeš? Kokos nemám, bohužel nemám. Každé leto mám nějaký, teraz nemám. Ne. Tak teda OK, All The Time? No, nějaký... ne, to voči hudbe si to nedovolím vybrat jeden song, to ne, taká vec neexistuje, ne. A všimli jsme si, že rád cestuješ na dovolený, tak mě zajímá, kam to bude letos. Máš nějaký plány na léto? Hej, svět, hovoria, že svět je malý, svět je velký, je strašně veľa toho, čo chcem vidět. Ani nevím, kde by som začal. Je toho strašně veľa. Mám viac plánov, však ľudia uvidia. Nechcem povedať jedno, lebo je to strašně veľa. Keď sa nad tým zamyslím, čo všetko sme nevideli, tak to je... Máte v plánu ještě tenhle rok vydat nějaký projekt nebo nějaký singly? Určitě, hej. A na závěr taková netradiční otázka. Jak vlastně přišla ta převzdízka Gleb? Děkujeme moc. Držíme palce. Viděli jsme, že jsi dával teraz nějaké storky a to. Co se tu stalo? Spýtaj se zvukára. Čo já vím. Polka koncertu na zrče, nejde ti zvuk medzi ľudí, tvoj vokál nejde medzi ľudí, tak popičí zvukár. Ale on ti povie, že on zvučil víc za Kalifu, Snoop Dogga, tá on vie. A
Čo ináč, jak sa dostal vlastne sem na Zrče? Išiel si autom alebo letecky? Začal som rapovať v 2014 a... Ne, kamo je, jak sa dostal k rapu, som mal až na konci do piče. Leteli sme no dneska. Okay. Máš nejaký letný vibe track, ktorý si vždycky v lete ideš? To mám asi každé leto inakšie, teraz mám čo? Asi odlučia na Sweet Dreams. Keby bolo teda, že niečo ako Clash of the Stars, ale už to nebude dlho, prísam, chápem, že sa nudíš, ale... Ne, yes. Keby bolo Clash of the Stars a bolo by to v golfe, išiel by si do toho? Nemal by som supera. Že si najlepší jednoznačne. Žiaden super by pre mňa nebol, takže... OK, to je silné sebavedomie. Tak uvidíme, možno sa nejakí vyzývatelia nájdu tu na... Čakám na to. A máš ešte nejaké plány na toto leto? No, budem si kontrolovať checklist zvukársky a budem chodiť po koncertoch a... Budeš si na tom reálne teraz dávať nejak viac záležať, alebo... To som života nemusel riešiť, čak... Není kokot zvukár, ale očividne tu je... Kokot, ak som nasratý, jeb na to. Tak, jeb na to. Shutdown, PLC, aj napriek násranosti, díky moc.